Květen byl ve znamení rozvolňování vládních opatření, které se promítlo i do života v našem městě. Pojďte se s námi podívat, co uplynulý měsíc přinesl. I když počasí v květnu k vodě příliš nelákalo, vrcholily přípravy na zahájení letní sezóny na venkovním koupališti. Pokud vše dobře dopadne, přivítá první návštěvníky již v polovině června. Po ukončení loňské sezóny jsme vyhodnotili řadu podnětů návštěvníků koupaliště. Jeden z častých je upozornění na nedostatek parkovacích míst v okolí areálu. To se nám částečně podařilo vyřešit v rámci rekonstrukce ulice Karla Čapka, kdy jsme významně navýšili parkovací kapacitu z vyznačených 30 na 60 parkovacích míst. Nutno podotknout, že řada řidičů v této ulici parkovala v rozporu s dopravními předpisy. Stavební práce jsme směřovali tak, aby byly dokončeny do 10. června, tedy do zahájení nové sezóny koupaliště. Další místa přibydou během dalších etap oprav místních komunikací. Jaká tedy bude letošní sezóna? To už je otázka pro ředitele berounské sportovní Antonína Markse. My věříme, že letošní sezóna bude stejně úspěšná jako loňská. Děláme proto maximum. Areál již od dnešního dne je z 80% připraven na provoz. Voda za mnou je napuštěná, přechloruje. Čekáme na splnění hygienických podmínek. Dopřipravíme dětský bazén, dokončíme práce na úklidu a věříme, že po dokončení rekonstrukce ulice Karla Čapka bude areál připraven k provozu pro veřejnost. Dodejme ještě, že vstupné i provozní doba zůstávají stejné jako v loňském roce. Otevřeno bude za příznivého počasí každý den od 10 do 19 hodin. Novinkou letošního roku bude o prázdninách ranní plavání, a to vždy v úterý a ve čtvrtek od 7 do 9 hodin. Rozšíří se také nabídka občerstvení. Kvůli koronaviru přišli berouňáci o celou sezónu veřejného bruslení. A protože rozvolnění umožnilo otevření zimního stadionu nejen pro sportovní kluby a hobby týmy, ale i pro veřejnost, počítá se s provozem ledové plochy do konce června. První letošní veřejné bruslení je plánováno na víkend 5. a 6. června. Aktuální informace se dozvíte na webových stránkách berounskasportovni.cz. Koncem května začala další etapa rekonstrukce Bezručovy ulice. V první fázi se stavební práce soustředí na pokládku kabelů v části chodníků a nové rozvody veřejného osvětlení. Poté přijde na řadu samotná rekonstrukce vozovky. Pro dopravu je nyní Bezručova ulice uzavřena v úseku od křižovatky s ulicí Drašarova až zhruba po křižovatku s ulicí v Hlinkách. Objízdná trasa vede ulicí Okružní pod Studánkou a Nerudova. Prosíme řidiče o respektování dopravního značení týkajícího se především parkování v ulicích, kterými vede objížka. Rekonstrukce by měla skončit v průběhu měsíce srpna. Hrnčířské a řemeslné trhy proběhnou letos netradičně ve dvou víkendových termínech, a to 12. a 13. června a 10. a 11. července. Co k tomu organizátory vedlo, nám prozradila Jolana Izbická. Stejně jako všichni organizátoři velkých akcí, musíme zajistit dodržení hygienických opatření a snížit jak počet stánků, tak návštěvníků. Proto jsme se rozhodli po dohodě s městem rozdělit vystavovatele na dvě skupiny a každá se bude na Husově náměstí prezentovat v jiném termínu. Na ploše trhu nebude letos žádné občerstvení, to nás samozřejmě mrzí, ani hudební doprovodný program. Pokud vám záleží na kráse české keramiky a ruční výroby užitých uměleckých řemesel, přijďte nás podpořit. Seznam vystavovatelů a všechny další informace najdou zájemci na stránkách htberoun.cz. Děkujeme za vaši podporu a popřejeme letošním trhům hodně štěstí. A u zvonků ještě zůstaneme. Zvony, zvonky a zvonkohraj jsou totiž aktuálním tématem letošních trhů. S tímto řemeslem se můžete blíže seznámit v Muzeu berounské keramiky, kde je již nyní k vidění výstava jednoho z nejvyhlášenějších uměleckých zvonařství Tomášková Dittrichová. Ráda bych vás pozvala na výstavu zvonařské dílny Dittrichová Tomášková. Ta patří k jedním z nejlepších. A letošní téma trhů jsou zvony, zvonky, zvonkohrad. Právě proto jsme oslovili paní Dittrichovou, aby tuto krásnou výstavu instalovala také v Berouně. Vernisáž s autorkami je naplánována mimořádně na sobotu 12. června v 18 hodin a vystavené exponáty budou v muzeu k vidění do 20. června. Jejich zmenšené repliky si navíc můžete zakoupit. Berounský rozpočet každoročně pamatuje na obnovu zeleně. Součástí jsou také investice do květinové výzdoby.
Barevných míst ve městě stále přibývá. Rozkvétají středy kruhových objezdů, betonové záhony ubytových domů i trávníky podél komunikací. I taková drobnost, jako je květinová výzdoba, může pozitivně ovlivnit celkový vzhled města. Proto již řadu let sázíme cibuloviny do trávníků. Využíváme také velkoobjemové květníky, oblíbené muškátové pyramidy a závěsné nádoby na veřejném osvětlení. Pyšní jsme na štěrkovou zahradu podél Koněpruské ulice, která od jara do podzimu hýří barvami trvalek a řidičům zpříjemňuje vjezd do města. Zeleň a nové záhony jsou rovněž součástí každé rekonstrukce městských komunikací. Letos poprvé vykvetly květiny v opravené části Švermovy ulice. Další záhony vzniknou nově v ulici Karla Čapka a na podzim v trávnicích podél třídy Míru. Sázet se bude do betonových truhlíků ve Slapské ulici, na zelené ploše před medicentrem a v okolí střední zdravotnické školy. Zde se navíc koncem roku počítá s výsadbou 25 kusů stromů. Dalších 34 kusů jírovců je určeno pro Plzeňskou ulici. V obou případech se jedná o náhradní výsadbu za pokácené stromy. Pokud se letošní dovolenou rozhodnete strávit na Berounsku, určitě si pořiďte návštěvnickou kartu. Tu pro nadcházející turistickou sezónu připravila destinační agentura Berounsko, jejímž zakladatelem je mimo jiné i město Beroun. V návštěvnické kartě najdete více než 44 slev a výhod. Milovníci kultury a historie mohou využít zvýhodnění na vstupy do muzeí či na komentované prohlídky a exkurze památek. Pro aktivní dovolenkáře jsou nachystány slevy na sportovní vyžití. Rodiny s dětmi ocení nabídku koupacích aktivit a míst, kde se mohou seznámit s domácími i exotickými zvířaty. Všechny volnočasové aktivity doplňují slevy do stravovacích a ubytovacích zařízení. Zároveň je návštěvnická karta zajímavou příležitostí, jak si mohou turisté i místní připomenout, jak pestrá je nabídka právě v našem regionu. Návštěvnickou kartu si zájemci mohou zakoupit na několika prodejních místech, například v informačním centru na Husově náměstí. Turisté ubytovaní v některém z místních hotelů či penzionů dostanou kartu zdarma. Vedle návštěvnické karty v Městském informačním centru nově zakoupíte také první ze série hrnečků čtveroročních období, které jsme připravili pro začínající turistickou sezónu. Po jarním zeleném hrnku na čaj s motivem městské rozhledny a medvědária bude následovat letní oranžový. Jeho motiv představíme na konci července. Cena hrnečku je 110 korun. Květnový videospravodaj končí, děkujeme za pozornost a uvidíme se zase za měsíc.